Zdravíčko. V minulém díle jsem, co jsme to, jo, v mořském chrámu jsem byl, kde jsem pozabíjel ty tři hlavní strážce, gardieny. A myslel jsem, že v tomhle díle půjdu loupit do toho chrámu, těžit tam matroš. Tady mám teda to, co jsem přinesl z té výpravy minulé. V podstatě to, co vypadlo z těch gardiánů při zabíjení. Ale ne, teda, dneska ještě ne, protože už se nazbíralo dosti střelného prachu. Tak bych si vyrobil ty entička a udělali bychom takový krátký díl, kde se bude vyhazovat do povětří. Takže si vezmu 5, 3, 4, 5 střelných prachů, raz, dva, tři, čtyři písky. Spojím je, jak to je, to bude pravděpodobně takhle. To je blbost asi, no asi jo, jo, 5 a 4, to by mohlo být ono, jo. Tak to je spojím a získám stack TNT. Tak. A k tomu ještě škrtadlo. Myslím, že. Kam si ho dám místo jídla. Tak. A můžeme jí dělat. Ubližovat krajině. Ale nejprve. Práce s TNT je taková intuitivní. Nedá se to moc spočítat, jak přesně to bouchne. Takže si to půjdu nejdřív trošku vyzkoušet. Abych získal odhad. Písek asi nebude moc problém vyhazovat. Ono to podle tvrdosti materiálu dělá díry do světa. Takže já bych třeba zkusil pro začátek testovací výbuch tady v písku a pískovci. Bezpečné snad vzdálenosti od. Boom. Jo, slušná díra. To jde. Takže TNT zapaluje se třeba tady tím Flint and Steel, škrtadlem, jak se to jmenuje česky, jak tomu říkají, křesadlo, jasně. Křesadlem. A zapaluje se křesadlem, nebo se dá třeba, když máte luk, na kterém je, který dělá plameny, tak se dá vstřelit po něm hořící šíp a on bouchne. A mají tu vlastnost taky, že když TNTčko je poblíž jiného TNTčka, které vybuchne, tak se aktivuje a vybuchne taky. Myslím, že mezera tak dvě by mohla být ještě OK. Další zajímavost je, že když TNTčko. To pak si ukážeme asi jinde. Tak, teď zkusím zapálit to krajní a ono by to mělo. Problém je, že ono to další TNTčko odletí často a vybuchne pak. Ale jo. Jo, takže jde udělat takováto řetězová reakce. A další věc je, že TNTčko, když se zapálí, když položíte kostku TNT, tak je to prostě podobné, jako bych použil kostku, řekněme, jako cobblestoneu. Ale ve chvíli, kdy ho zapálím, takže TNT je kostka, jo, je tady ve vzduchu. Ale ve chvíli, kdy ho zapálím, se stane z něj entita, takzvaná, což je totéž jako třeba tady ty ležící kostky. Jo, když je to kostka písku, která je pevně někde položená, tak je to prostě kostka. Ale jakmile ji vytěžíte a leží takhle volně, tak je to entita. Stejně tak je to entita v době, kdy to padá. Když podkopu kostku písku a ona začne padat dolů, tak na tu dobu je to entita. Až dopadne, tak se stane zase klasickou kostkou. Entity mimochodem počítá tady to E, ukazuje, kolik je entit ve směru, kterým se dívám. Jo, tady je hodně těch kostek napadaných, takže tady to ukazuje 70 entit, tady je málo entit, takže tu je 0 až 1 entita někde v celém dálce, až kam jakoby skrz zem to vidí. Což se dá dělat, což se dá využít tomu, že když ho zapálím, tak se dá takhle vlastně dolů, jakoby do nějaké jámy propadnout a odpalovat věci někde v hloubce tím, že zapalujete dynamit nahoře. Takže já myslím, že takhle budu prostě pokračovat a budu se snažit dostat tu
tu mou kopuli ven z tohohle masívu. V cobblestoneu to nedělá tak velké díry jako v tom sandstoneu, takže tady to bude menší. Jo. Ou, dírečka. No, toho jsem se bál. A skutečně to nastalo. Budu nahrávat zálohy, nebo to opravím. To vypadá, že to bude opravit rozumně. Takže to bylo moc blízko, no, vida. Dobře vědět. Tady ještě musím opatrně, protože tu jsou zároveň ty krávy. Abych si neodbachnul ohradu. Co to, to bude taky moc? Jo, to bylo OK. No, po jednom, nebo se tu dají vysypat víc do řady, asi začnu dělat větší řetězové reakce, ať to trošku... Tady to asi moc odbachnout, zkusíme tak, jestli to bude chráněno. Tady, no, to vypadá, že mi to rozbije. Toho se bál. To vypadá, že mi to rozbije. A tohle bude moc, no tak po jednom. Tady to nejde moc vyskládat asi, aby vznikla řetězová reakce. Jo. No, tady už to moc asi nebudu trápit, zbytek dosekám ručně. Ale tady bych zkusil trochu nějakou větší, souvislejší, jak to má. Máme ještě 55 TNTček, takže bych dal třeba, kam to vede, nevede, TNTčko tady, tady, tady je, hele, zombík. Škoda, to by byla hezký efekt, kdyby ho tam odbachnul. Ještě nějakou spojku. Tak co, zkusíme to. Strhám, uvidíme to, ale jenom takhle ze spodu. Aha, a asi čtyři se nezapálili. Takže, jo, pěkně. Nice. Kde zůstali? Tam nahoře, dobře. Takže tady bych to ještě trochu... Au, dokonce mi to ubralo. Dobré. No, kde je? Jo, tady je podlaha, takže to už jsme dost nízko. Tady tu část ještě. Aha, ta je delší. Jo, ta je více delší, tak tu dáme několik TNTček ještě dokola. Jasně. Tady bych dal jedno. Mezera dvě, zkusíme mezera tři. Tady třeba aktivuje se i tohle, můžeme to takhle zkusit. Tady nějaké, ojojoj. Zkusím, kam to dorazí. Wow. Bum, bum, bum. No, teď zrovna bylo vidět, jak spadlo a rozbilo mi ohradu. Chtělo by to torčky asi a rozmisťovat, ať se mi tu nedějí nepříjemňáci. Kolik mám dvě ohrady, takže to stejně nezavřu. Ostatní to zničilo. Tak. No, v noci to taky asi není úplně nejlepší nápad. Dáme si jeden tady. Bum. Tak, takže tady to je v celku, to už se pak dá zase krumpáčem. Tak, tady ten zbytek stojící opatrně, abych nezničil kopuli. Dobře, hezky, jo. To by šlo, to už zase nebudu dráždit víc. Kostek bude spousta evidentně natěžených, to je jasný. Tak, co tady?
Dostanu se tam nějak trochu, kdybych to dal. Když to ono to pak spadne, když to bouchne příliš blízko, poškodí mi to kopulí. No, tady asi moc. Tady tu část asi nebudu dráždit. Sejmu to někde, třeba zde. A uvidíme. Písek z toho spadne. Wow, pěkný sesun. Ještě bych dal tady. Au. Ještě blízko jsem byl, dobře. Tak. Jak to tu vypadá, jo, vyšlo to zatím dobře, bez velkých ztrát. No. Jdeme dál, je to taková prostě citem umístěvat ty nálože. To bude se sunout na pěkný, ani ne. Tady už jsem moc dolů zbytečně. A tohleto, no, no, tady to nedám, to by mi rozbilo barák, možná tady. To bude vypadat odsud. Jo. Sklo, aha, no, sklo nepřežilo. Takže pak budu opravovat hold. Tak, co dál tady třeba, někam. Jo, ale už to začíná trošku vystupovat. Když se to pak začistí, tak to bude OK, aha. Dokonce nemusím nikam lozit, písek padá dolů, fajn. Takže takhle nějak. Ještě bych si tu mohl dát někam na takové rychlé opravy. Tak, co dále? Tady to taky skopeme, to je easy. To nemá cenu vyhazovat do vzduchu. Jenom pro představu si to tady trochu kopu. Jo, tady zůstalo, dosáhnu, paráda. Jo, tam jsou ještě ty NTčka, k těm se ještě dostanu. No. Se tu dá chodit kolem. Tady to se pak skope, jo, už se to trošku vytahuje. Tak, teď zkusím někam se dostat tady nahoru a ještě tam ty NTčka teda odpálit. Pavouček asi jde po mně, co? Tak já ti to zapálím TNT a zdrhnu ke creeperovi zrovna. Už jde, tak creepera ještě vyřeším. Střelný prach s něho padne, no, ten se hodí. Takže tady, ano, tady úspěšně se povedlo. Má to cenu, já zatím tady tuhle horu ještě nebudu moc, to ještě vidím, že teda bude chtít víc, ale zatím teda kolem té kopule, jak už budu mít vyčištěno kolem kopule, tak už se tak nemusím bát těch dalších, že jo, protože to už si neodbachnu kopuli. Už to bude, ou, ou, sakryš, zhodil mě. Tak když už jsem tu, tak bych třeba tady to bouchnul. Zrovna jde, no výborně, to jde jak na zavolanou. Přesně, kostlivče, přesně. Nádhera, zůstaly kostičky a šípy. Jinak když to TNTčko, které zapálíte vy, zabije přišeráka, tak se to počítá jako, že jste ho zabili vy. Ono si to pamatuje, kdo byl autorem. Tak. No, už se to trošku vylupuje z okolního masívu. No, tady to bude asi citlivé odbachnout. Tady bych mohl taky, to je dostatečně daleko. Tak a na jízdce potřebuju. OK. Místo čeho sekírku teď nebudu potřebovat dlouho. A to bylo poslední. No dobře, no. Tak, co tady? Tady je
to příliš blízko nebezpečně. Takže bych dal... No, to asi bude pořád dost blízko, co? Ještě jsem ho dal blbě. Ten písek to moc nestlumí asi. No, uděláme riskantní pokus. Utíkejte! Fire in the hole! Ale jo, zatím to jde. Zatím to tady vydlabávám ze spodu. Teda bude třeba se dostat nahoru. Jo, tohle bylo pěkné. Takže kdyby jsme dali blíž sem. Škrt. To je asi tři od tamto, co? Přijdu od dveře? Ne. Takže to vychází, takže asi tři. Takže řekněme, že tady bude další, jak se zdá. Jo, jo, tak to je pěkně. Takhle to jde docela pěkně. Takže zhruba tři kostky od 1, 2, 3. Mezera 3, takže tak. Ne, nebo to už je moc? Mezera. Jo, jo, takže to je dobré. Takže tohle funguje. 1, 2, 3, takže někde tady. Nice. Teď to bude všude tma, protože jsem si odbachnul všechny torčky. Já jdu nahoru teda to zkusit. Někam, nějak. Podaří-li se mi tam nějak vyskákat. Ale zdá se, že by to mohlo jít. Tak. Takže dneska to bude 20 minut takovéhohle vystřílení do vzduchu. Tady by to, no, nevím. Ale jo, dobrý. No, kupule. Vždycky radši do nějaké díry to zapustím. Ta se to bývalo ty tři, řekněme, že bych to dal sem. Můžu udělat právě teď tu fintu, že dám sem a ono to spadne dolů a bouchne dole, protože se to stane entitou. Wow, dokonce až mi to trefilo. No, hezky, hezky. Tak já budu se teď dostat tady k tomu zapomenutému nějak, ne? Dáme si třeba tu. Au. Jo. Ale jo, už se to tam trhá. No, ještě 15 jentiček. Takže třeba tu. Jo, pěkně. Další bych mohl dát třeba tu. Nice. Dělá to sice díry do podlahy trochu. Tak. Kde to ještě bouchnem? Takže teď třeba někde tu. Aha, to spadne dolů vlastně. Jdeš pryč. Jo, sklo to přežilo naštěstí. Tak, trošku srovnáme a jdeme dál. Teď by to chtělo fakt nahoru, ať se to nedělá takový převis. A ještě zkusíme, udělám nějaký posledních 12, to tu rozmístím, ať je to nějaká pořádná bomba, bum bum bum, násobná. Zkusím odpálit nějakou větší část toho masívu. Takže bychom dali tady, ať je nějaká sranda, tady, bum bum bum, to bude dělat, wow, vylez, tak, kde
jsem skončil tady, tak řekněme, že zde, zde, možná zde, kolik ještě dva, tady a tady a zapálíme to odkud, opačně ne, zapálím to tam z té strany. Většinou to nevíde a někde se přeruší ta řetězová reakce výbuchů. No, to by mohlo být hezké. Na Jendermana to trefí. Díky za perlu. Výbuchy asi proběhly, jak měly. Jo. Fajn, takže tady tím jsem vyčerpal ty jentička, ještě si budu vyrábět další a budu pokračovat, ale to by byl teda dnešní díl. Ukázka, jak funguje TNT a jak se pracuje pomocí TNT s krajinou. Tak, takže kopule už pomalinku vylézá, já budu ještě pokračovat a uvidíme se příště. Mějte se.